Máme tu únor a to znamená jediné. Přišel čas pro další uvedení novinek Fox Rage. Tady je malá ochutnávka toho, co přichází, ale navštivte naše webové stránky pro kompletní informace a technické detaily. Vylepšete si svůj rybářský šatník novým oblečením z kolekce Rage. Tahle úžasná kolekce nejen skvěle vypadá, ale je také velmi pohodlná pro celodenní nošení. V nabídce jsou stylová mikina s kapucí, sladěná s tepláky, stejně jako stylové triko a teplákové kraťasy, takže budete připraveni na jarní i letní sezónu. Prohlédněte si celou kolekci na našich webových stránkách. Originální bunda Fox Rage Windblocker byla od uvedení obrovským hitem. Nyní máte možnost její lehčí verze, která bude perfektní v teplejších měsících, kdy sice potřebujete přidat jednu vrstvu, ale nijak tak silnou. Nejenže skvěle vypadá, design má v sobě některé chytré vychytávky, které z ní udělají pevnou součást naší kolekce oblečení. Více informací naleznete na našem webu. Limitovaná edice Fox Rage, Light Camo, RS, Triple Layer, bunda a kalhoty. Toto je limitovaná edice populární bundy a kalhot Triple Layer v poutavé světlé camo provedení. Řada nabízí stejné vlastnosti třívrstvého voděodolného TPU laminovaného materiálu jako originální Rage Camo verze. Podívejte se na tuto limitovanou kolekci na našich webových stránkách. Nové barvy Pro Group. Klasika Fox Rage Pro Group dostala pár nových barev s rozšířením o UV Red Wake, UV Pike a UV Goldie, které si razí cestu v pěti velikostech. 8 cm, 10 cm, 12 cm, 16 cm a 23 cm. Candáti chtějí velké nástrahy a proto přichází limitovaná edice velikosti 16 cm legendární gumové nástrahy, která jistě vzbudí candáti pozornost. K dostání ve čtyřech barvách. Motor Oil UV, Natural Perch, Wakasagi UV a Lemon Tiger. Kupte si je, dokud můžete. Detaily naleznete na našich webových stránkách. Přišel čas na další novinky Salmo. Vaše oblíbené nástroje Salmo jsme rozšířili o nové velikosti a barevné vzory. Pro kompletní nabídku navštivte naše webové stránky. Naše první novinky tohoto roku jsou na našem webu. Tyto fantastické produkty od Fox Rage Salmo jsou na cestě k vám. Jsou to skvělé novinky v řadě oblečení, včetně několika limitovaných edicí a nástrah v nových, naprosto úžasných barvách, které vám při rybaření dají rozhodující výhodu. Navštivte webové stránky Fox Rage a Salmo pro více informací a ujistěte se, že nás sledujete na sociálních sítích, kde najdete ty nejnovější informace. Navijáky Salmo navržené pro to nejlepší při lovu přívlačí s tvrdými nástrahami. Salmo řada navijáků S nabízí ve třech velikostech kvalitu a spolehlivost. K dostání ve třech velikostech S2000, S3000 a S4000. Přední brzda s velkou maticí pro rychlé nastavení brzdy. Detailní informace navštivte naše webové stránky.